My se zabýváme matematickými metodami a počítačovými algoritmy, které slouží k analýze časových řad. Časová řada to je soubor dat, které se nějak vyvíjí v čase. Můžeme si to představit jako nějaký signál. Tady mám takovou ukázku dvou signálů, kterými se zabýváme. A jestli se na ně podíváme blíž, tak zjistíme, že jsou tam jakési vzorce, které se opakují, ale neopakují se úplně přesně. A to je právě to, co nás zajímá a čemu říkáme složité chování. Signály neboli časové řady pocházejí z různých systémů. A ten první je naše Země a jde vlastně o záznamy teploty na povrchu moře v tropickém tichém oceánu, které se říká oblast Niño 3-4. Zatímco ten spodný signál nám ukazuje záznam elektrické aktivity mozku neboli elektroencefalogram EEG. V tomto případě jde o záznam od pacienta, který trpí epilepsií. Tak jako ta práce samozřejmě si vyžaduje hodně času, takže není až tak moc času nějaké koníčky, ale tak já jsem vždycky rád cestoval, fotografoval a ono vlastně cestování k vědecké práci i patří, protože je důležité, aby člověk byl v kontaktu právě s těmi skupinami, s kterými spolupracuje, tak se účastnil konferenci, kde se doví, co se děje, co je nového v oboru a sám přednese svoje výsledky. Takže vlastně tady se dá trošku spojovat i ta práce s nějakým hobby. A když člověk takhle jde třeba na konferenci, tak si může najít nějaký půl den a podívat se na nějaké pamětihodnosti nebo přírodní zajímavosti toho místa, které navštívíme.